Minulý listopad jeden z vašich kolegů agentů, poručík James Patterson, zničil německé plány na výrobu hořčičného plynu na tajné základně v Siegfriedově linii v pevnosti Schmerzen. Bohužel, naše nové informace říkají, že německý velitel pevnosti, nějaký plukovník Müller, nějak obnovil výrobu. OSS potvrdilo pohyb vlaků plně naložených zajaci z Hurtgenského lesa, směřujících k pevnosti. Je možné, že pevnost je jen zastávka, než budou zajatci přesunuti na východ. Ale něco mi říká, že velitel měl pro opravu pevnosti jiné důvody. Cokoliv se děje uvnitř Schmerznu nám dává důvod, abychom ho navždy vymazali z mapy. Jako pomoc k vám zařazuji speciálně vytvořenou útočnou jednotku Rangers, složenou z vaší staré jednotky. Budou mít u sebe dostatek výbušnin, aby se ze Schmerznu stalo jen rumiště. Půjdete do oblasti první. Musíte odříznout komunikaci pevnosti od okolního světa. Dále zastavíte vlak se zajatci, který míří do Schmerznu. Tento vlak nám poslouží jako trojský kůň, který doveze vás a vaše vojáky do pevnosti. Probojujte se dovnitř, položte nálože a zmizte tak rychle, jak to jen půjde. Není třeba zdůrazňovat, abyste se nejprve ujistil, že uvnitř nezůstali žádní zajatci. Můžete jít. Hodně štěstí. Teda, tak oni si na tom velitelství snad mysleli, že jsme nějaký supermani nebo co. Celá pevnost. No, tohle bude teda opravdu náročná a taky poslední operace, která našeho hrdinu poručíka Paula čeká. Ale ještě než začneme, tak by to chtělo pár slov o tom poručíkovi Jamesovi, neboli tedy Jimmymu Pattersonovi, o kterém byla řeč. To byl totiž hlavní hrdina vůbec toho prvního dílu Medal of Honor, který vyšel pouze pro konzole, tuším, že to bylo v roce 99. A posléze se stal hlavním hrdinou i třech dalších dílů, ovšem všechny byly jen na konzole. Takže svým způsobem právě James Patterson, ačkoliv jeho PC hráči vůbec nebudou znát, je v rámci celé série Medal of Honor vlastně asi nejznámější a taky nejvytíženější hrdina. A konec konců a právě tenhle ten díl, první počítačový, Allied Assault, svým způsobem dost jakoby kopíruje ty mise, který měl na starosti, kterýma procházel si prostě právě Jimmy. Konec konců i Jimmy, tehdy v tom prvním Medal of Honoru, měl za úkol například sabotáž ponorky, sabotáže na nepřátelském území, nádraží a tak dále. Měl teda taky na starosti první návštěvu Schmerznu, jak už víme. Dostal se do kontaktu s tou Manon, francouzským odbojem. No zkrátka, ještě taková jedna další zajímavost. Pamatujete si na to zničený železniční dělo, který jsme potkali ve čtvrtý misi, jak jsme tehda pokračovali podél těch kolejí a hledali způsob, jak nastražit nálož na ten vlak. No tak právě to dělo zničil ve svém příběhu Jimmy. Jmenovalo se Greta. No jo, dělo železniční s jménem Greta. No a Jimmy se o něj zkrátka tak nějak postaral. Vlastně autoři se rozhodli v několika různých situacích tak trošku poukázat právě na ten první díl, aby zřejmě aby vytvořili nějakou návaznost mezi tím prvním medalem a tímhletím. A myslím, že se jim to docela povedlo, protože těch odkazů je tady víc a docela to stojí za to. Tak ale teďka nás čeká další akce. Siegfriedův les, Siegfriedova linie, Německo, 18. leden 45. No jo, válka se chýlí ke konci, tak doufám, že se náš hrdina konce taky dožije. Vzdušné vojenské síly ohlásily ztrátu několika průzkumných letounů 20 mil severně od pevnosti Schmerzen v místě, kde neviděli nic důležitého. Jen lesy a sníh v okruhu mnoha mil ve všech směrech. Chceme, abyste se tam dostal a zjistil, co se stalo ještě předtím, než se pustíte do přepadení Schmerznu. Je docela zvláštní, že mají Němci drahé protiletecké zbraně uprostřed ničeho, nemyslíte? Tentokrát budete vysazen. Parašutistický výsledek do lesa je sice velmi riskantní, ale je to nejrychlejší metoda, jak proniknout. Jakmile dopadnete, dávejte pozor na nepřátelské ostřelovače. Ach jo, už zase.
Na této operaci budete vybaven ostřelovačkou Springfield, už zase, no ale díky bohu za ní. Naše letouny byly pravděpodobně sestřeleny protiletadlovými zbraněmi ukrytými mezi stromy. Myslíme si, že se jedná o 20 mm flaky. Najděte je a zničte, dávejte přitom pozor na cokoliv neobvyklého. Musíte vědět ovšem, pokud se něco chystá. Hodně štěstí, Pavli. Jo, budeme ho potřebovat. Tak budeme doufat, že nám Jimmy Peterson trošku štěstíčka cestou do Šmercenu nechal. Jdeme na to, jdeme na to. A jsme v tom. Vítejte v lese. V noci, sněží a ten les je teda fakt pořádný. To ve hrách v téhle době nebývá obvyklý, že by les opravdu vypadal jako les. Tady těch stromů, no tak snad stovky. Takže co máme u sebe? Máme pistol s tlumičem 40 nábojů, což ale není moc. Sniperka 25 nábojů, no to taky není moc. Tomík 230, no konečně, pořádná zásoba. A 4 frag granáty. Krom toho máme ještě výbušniny. Máme totiž zničit 2 fláky. No, dobrá lidi, tak se do toho dáme. Vydáme se doprava. Navrhuju držet se v okraje mapy, to by nám mohlo pomoct při orientaci, zároveň to budeme mít z jedné strany jaksi krytý. No a se snajperkou v ruce vyrazíme do lesu. A hele. Je tam nějaký palpost nebo co? Tak uvidíme. No, že by to bylo dokonalé, to se opravdu říct nedá. Takových zatracených vojáků kolem jednoho palpostu a ani tady není kulomet. To se si nedělej srandu. Co je tohleto za stanoviště? Co tady jako hlídaj? Ten sníh tady, nebo co? No, naštěstí jeden z nich měl léčení, takže jsme z toho vyšli docela dobře. Půjdeme dál. Tamhle vidím další. Tam už je kulomet. Jo. No, kdežto tyhle ty měli kulomet, ale jsou tu jenom dva. Jak si není na koho pálit. Navíc v lese se máte chovat jak si tiše, že jo? Takže nebudeme tady pálit kulometem, jen tak, na zdař Bůh. Akorát by to vyplašilo místní veverky. Úplně stačí, že jsem totálně vyplašený já. Hele, ty divný strom. No jo, no, chybička se tu a tam vloudí. Taky co chcete? Podle mě nadizajnovat tenhle ten level to dalo dost práce. Těch jaksi objektů v podobě stromů tady je nehorázný množství a někdy to prostě nevíde, no. Z dálky se ozývá zuřivej štěkot nějakýho psa. Doufám, že to není vlkodlak. Ale už jdeme docela dlouho. Cesta je teďka klidná, nikde nikdo. Je, tady se to nějak rozevírá ten les. A kruci. To je bunkr. No jo, to není přírodního původu ani náhodou.
Jenomže není možný dostat se dovnitř. Škoda. Takže můžeme jít dál. Počkat. Tamhle je kolík. Ten kolík tam určitě nebude jen tak sám od sebe. Ajajaj. No, tak to není dobré. Kulomečík mě vidí a já ho nemůžu trefit. Podívejte na to. Konečně. Doufám, že jich tam nebylo víc. Ale zdá se, že ne. Léčení bohužel neměli. Škoda. Ale nevadí. Jdeme dál. Ale. Tak naběhnout si takhle před kulomet, to teda opravdu ne. Viditelnost je sice naprosto mizivá. Ale přesto se dají poznat. Uf, ale zase žádný vchod. Je puška, dej sem. No tak. Jo, 10 nábojů. Aha, dál to nejde. Tady bude exit, ale nejprve musíme dokončit likvidaci těch dvou flaků. Takže se musíme vydat na opačnou stranu a doufat, že tady konečně nějaký ten flak najdem. Ale. No, tak ten by mi mohl hodně zavařit, kdybych se ho nevšiml. Zatracený sniper. Je vůbec něco vidět? Akorát stromy. Tady je to nějaký strašně velký. Opravdu obrovský level. Až nečekaně velký. Teda, jestli se mi nepodaří nic najít, tak se budeme muset orientovat podle toho kompasu. Ten nás konec konců navádí k úkolu. Mělo by to být přímo tímhletím směrem. Ale. Tak to je průšvih. A já nevím, odkud to přichází. Nahoře. Jo, ty šmejde. Uf. Ale tamhle ještě něco. Nebo to je strom? Ne, to bude strom. Pak, vypadlo z tebe léčení? Doufám, že jo. Ne, jenom sniperka. Škoda. No, už mám skoro takový pocit, jako bychom byli zase na začátku. Přijde mi to tady trošku povědomí. Takže, jestli tady opravdu najdeme ten první vyčištěný palpov, tady, že jo, že to je tady. No jasně, no, tak dobře. Takhle to dělat nemůžeme. Je to dobrý nápad. Takovým bludišti by to určitě mělo svůj efekt. Jít pořád jenom po pravé straně, ale tady v lese ne. V lese na to musíme jít chytřejc a budeme se teda držet podle kompasu. Ten nás navádí někam. A už to vidím. Tak jo. Trek,
Jo? Jeden je tuhej. Druhej. Je tam víc? Nevidím tam už nikoho dalšího. Doufejme, že to tak je. A asi jo. No, hele, 50ková lékaň, to je výborný. Výborný, jsme na tom zase dobře. Tak, podmiňovat. A zdrhat. Wow. Tak tohle muselo být slyšet hodně daleko. První flák je KO. Chybí nám ještě jeden. Takže... před. Mělo by to být tímto směrem. Hele, kulomet, ale prázdnej. Tady jsme už museli být. Ovšem. Teda. Těch jsem si měl všimnout mnohem dřív. Naštěstí ani ten kulomečík nebyl moc všímavý. Ale je tam ještě někdo. Dobře. Tak, to byl poslední. Zase, že jo. Ubereme, co měli u sebe. Léčení žádný, ale nevadí, jsme na tom dobře. Pojďme dál. Ou. Sakra. Já ho nevidím. Už jo. Zatracení snajpři. No. To nebylo dobré. Doufám, že z něj něco vypadlo. Léčení. Ne, ani nápad. Tentokrát ani ta puška. Teda hleda, že by spadla dolů, ale teďka ji hledat už nejdu. Nakonec nábojů do pušky už máme dost. Zdá se mi to, nebo? No jasně, nezdá. Šmejde. Ale dobrý. Dobrý, protože tady mají opět 50 lékárnu a navíc jednoho lékárnička malá vypadla. Tak. Teda. No, dalo nám to dost práce, ale klaplo to. No a tudy jsme se mohli k tomu fláku úplně v pohodě dostat jakoby ze zádu. Já se teďka potřebuju dostat k okraji mapy. Tady. No, mám pocit, že tady tudy jsme procházeli. Ale ty odbočky jsem si prostě nevšiml. Takže teďka už to jenom obejít a dostat se do toho místa, kde level končí. Cestou se pořád může stát, že tady narazíme na nějakého snajpera zapomenutýho. Nebo nějaký palpost. Není to moc pravděpodobný, spíš levitující stromy. Ty tady budou určitě. Ale hlavně jsem rád, že jsme ty úkoly zmákli. No, na to, že to je teprve úvod téhleté šesté mise, tak už to bylo docela ostrý. Tudíž trochu se obávám toho, co nás čeká. Kdybychom mohli aspoň houbařit, jo, ale vyhrábávat houbičky ze sněhu, to teda ne. Navíc, kolik by tady asi tak mohlo růst. Ach, máme tu další pokračování našeho oblíbeného lesa. Další flák. A opět shromaždiště. Tak tentokrát je jediná výhoda v tom, že flák je jenom jeden a ne dva. A i tak to bude velké. Nejspíše podobně velké jako minule. Ale... šmejde. Je dost možné, že těch snajperů tady bude tentokrát ještě víc. Tak uděláme to stejně jako minule.
Budeme se držet pravé strany a celý ten areál zkrátka obejdeme. To nám umožní to tady docela slušně prozkoumat, vyčistit od nepřátel. No a třeba taky najdeme ten východ. Což konec konců stejně bude muset dřív nebo později udělat. Ale. Někdy jsou ty stromy takový divný. Normálně před vámi vidíte nepřítele, když tam střelíte tím směrem, tak to stejně zasáhne akorát ten strom. Ale myslím, že se to povedlo celkem dobře zmáknout. Opět je tu nějaký nepřístupný bunkr, ale tentokrát, hele. Kam pak asi vedou tyhle ty dráty? No, k perníkový chalupce to určitě nebude. Ale stejně, nejprve půjdeme dál. Chci to zkrátka obejít, abych viděl, na čem jsme. No a taky díky tomu zjistíme, jak je to tady vlastně veliký. Krucinál. Totálně pokažená akce. Naprostej fail. Takhle se jedním zatraceným sniperem nechat poškodit, no to jako... To není dobrý. Erst fast in Reichweite. To je katastrofa přímo. To už snad ani není možný tohle sto. Tak. Jsme to tu krucinál objevili. A hlavně mě zajímá, jestli někdo z nich měl aspoň jedno léčení. To nám dá tak trošku naději, protože to, jinak to vypadá naprosto zoufalé. No, já si jich nevšim. A můžu být rád, že neměli kulomet, protože kdyby ho měli, tak jsem na hadry. To se fakt nepovedlo tohle sto. Ale... Tamhle ty kulomet už mít budou. Dobře. No jenomže i kdyby z těch nějaká lékarnička vypadla, tak já ji nedostanu. Maximálně došáhnu na tu pušku a tím to končí. 45 hápek, to je na level takovýhle náročnosti dost málo. Aha, tak tady to bude. Tady to bude místo, kam se potom budeme muset vrátit, nebo spíš dostat, až najdeme a zničíme ten flák. Takže zpátky k tomuhle stanovišti a podél něj někam dál. Tady tudy to nepůjde, to je jasné. Takže tudy. Dobrý. Tentokrát to není spackaný útok.
Čaute. No, víte, jak když se jí zadaří. Jo, měl flašku. Dobře, tak na tomhle jsme vydělali. A to je moc fajn. Všem tady máme opět okraj mapy. Tak bych skoro řekl, že jsme to obešli. Protože myslím si, že někde tady jsme začínali. Tady nahoře stál ten první sniper. A právě někam tam doprostřed nás navádí kompas. Takže ten flák bude určitě na kopci. Ale tady něco je. No jasně, tohle už není jen tak prostě flák na kopečku, jo. Je mají bunkr. A sem vedou ty dráty. Jenom nemůžu najít vchod. Tady. Ajajaj. Tam určitě bude kulomečík. Tak uvidíme. No. Tady je další, no to snad. Vedle. Teda tak, teďka jsem docela zmatený, jak na to? Musíme zkusit útok. Snad to vyjde. No, ale zatím to vychází, dobrý. Kulomety tady ani nemají. Si nečeká, že by někdo přišel navštívit. Jo. A je to. Vyhráli jsme léčení, dokonce ještě 50kový tady mají, no tak to si vezmu. Bomba, fakt super. Máme taky maximum už munice do pušky. Granáty 3, výborně. Tady nahoře bude ten flák. Jo. Tak honem. Už jsem se skoro bál, že mi bunkr spadne na hlavu, ale zmakli jsme to. Tak, flák je KO a nám chybí už jenom opustit tenhle ten level. Ale stejně radši opatrně, klidně by tady ještě mohli nějaký snajpři v lese být. Toto. Krásná ozdravná procházka lesem. Stačí se nadechnout a úplně cítíte, jak vám ten šílený mráz tady spaluje plíce. No a jsme tu. Lidi, hurá. Doufám, že to byl poslední les. Sturmgewehrem Siegfriedova linie, Německo 18. leden 45. Víme, že bombardéry spojenců byly nad územím Ruhr velmi poškozeni Němci, ale nevíme, kam převedli výrobu jistých zbraní, konkrétně nové útočné pušky STG 44. Možnost je tato. Tajná montážní továrna a skladiště v opevnění podél Siegfriedovy linie poblíž pevnosti Schmerzen. Může to být skvělá příležitost k přerušení dodávky této zbraně na jejich přední linie. Tady je plán. Za prvé, najít cestu dovnitř a získat masku a příslušné doklady. Masku? Snad jako nějakou kamufláž, ne? Jako uniformu? Jakou masku?
pořádat tam karneval nebo co. Použít k tomu nadstandardní tichou pistoli, OK. Za druhé najít montážní plány a strojní instrukce pro STG. Nakonec najděte části a ukryt zbraně, seberte poslední verzi útočné pušky STG a umístěte výbuštiny ve zbývající části skladiště. Zmizte odtamtud jakýmikoliv vámi dostupnými prostředky. Tato útočná puška je opravdu revoluční. Je kombinací plně automatické střelby, velké kapacity zásobníků, nízké váhy, o 5 liber méně než bar, a přesnosti při střelbě jednotlivými výstřely a krátkými dávkami. Ani ve spojenecké, ani v německé armádě není žádná podobná zbraň s tak perfektními vlastnostmi. No to je jako opožděný dárek na Vánoce. Buďte tam opatrný, poručíku. Tady máme dokonce fotku, vypadá to luxusně. Fajn. Takže tohle bude asi tichá operace. Jdeme na to. Infiltruj základu, nápověda, najdi převlek. No, hezký. Dobrá. Tady se povaluje léčení. Jen tak. Někdo tu asi zapomněl ve sněhu. Budeme se muset vplížit dovnitř, ale tamhle vidím chlápka okolo brány. Jenomže na tuhle dálku a netrefím. To by možná nevyšlo ani se zaměřovačem. A víc tamhle nahoře. Kulomečík na věži. Ajajaj. Kde? No to snad. To je špatný. No, nejprve musíme dostat to chlápka na věži. Pak se uvidím. Vedle. No tak tohle moc na utajení nevypadá. Snad se to ještě podaří zachránit. Jenom nevím, co jsem provedl, že se mě ten kleten kulomečík všimnul. Možná zničení toho reflektoru. A nebo tedy prostě spíš toho světla. Ale... tady je cesta dovnitř. A tady to pokračuje dál. Vidím tam světlomety opět. Takže tam budou věže. Ale tam teďka jít nemůžeme. Alarm. Ale co tu měl? Uniforma důstojníka. Dobrý. Tak, skováme pistol. Hele, tenhle mě poznal, jak se mu to povedlo. To se mi nelíbí. Možná byl společně s tímhletím tady v bunkru. Takže viděl, že to jsem já. Mají tu spoustu beden. Ale nic použitelného. Ruci. Ten převlek nějak nezabírá. Hele, dokumenty. Je tu lékárna, ale tu teďka nepotřebujeme. Necháme si ji na později. To je dlouhý schodiště, už mě bolej nohy. Ahojky. Ty papíry, bitte? Entschuldigung. Jasně, to se může stát, každý může se splete, že jo. A jsem samozřejmě na vaší straně, ne, to je jasný. Dobrá. Je to tu poněkud žhavé. Možná ještě víc než tehdy v Norsku. Důstojník, ajajaj. Ten by nás možná odhalil. Zkusíme jít nejprve tudy.
Herr Hauptmann. Na, čauky. Sieg heil. Die Papiere bitte. Tak jo. Diese Papiere sind nicht in Ordnung. Ne, fakt? Je, no jo, já jsem ty starý někam zahodil. Malý moment, já pro ně dojdu. Sakra, my jsme museli někde použít nebo co ztratit možná. Sieg heil. Hauptmann. Tamhle ten důstojník tam bude mít papíry, to je jasný, něco tam bliká. Ale jak ho mám dostat, když se tady prochází ty dva troubové? Potřebuju ty trouby nějak odlákat. Necháme je projít. No ale oni jdou přímo tam. To nemyslí vážně. Tak takhle by to nešlo. Budu rád, když dostanu aspoň toho důstojníka, ale ještě dva další nenápadně, to nepřipadá v úvahu. Musíme prostě počkat, až projdou. Zeigen Sie mir bitte Ihre Papiere. No jo. Hände hoch! Sklapni. Tak, druhý papíry. Fajn. Nikdo nic neviděl, nikdo nic neslyšel. No a už máme ty kvalitnější papíry u sebe, super. Ty nám poskytnou oprávnění k tomu, abychom nebyli zastřeleni tam tím kulometem. No tak vidíš, že jsem to já. Já ti to říkal už na poprvý. Kruci, to není dobrý se takhle dívat do hlavně kulometu. Zamčeno. Ale skladiště. A teda docela velké. Tamhle nějaký vědec. A tady důstojník. Ajajaj. Ten nás určitě odhalí. Uf, bylo by dobré počkat, až ten zatracený vědec se vypadne. A nebo prostě se skočit tady tudy a pokusit se kolem to důstojníka projít. To by možná šlo. Tím spíš, že ten vědec tamhle kouří a postává, no už se hejbá. Ještě že tak. A teď jde zpátky, no tak už to mám dost. Prostě to obejdeme. Ten důstojník si něčeho nevšimne. On evidentně není moc všímavý. Co pak máme tady? Herr Hauptmann. Nazdar. Hele, ty tady máš nějaký plány, můžu se podívat? Nemůžu. Ty jsi jistý, nechci si to rozmyslet, nechci použít nápovědu. Nechtěl, no. Jo, to je STGčko. Tak, plány bychom měli. Teďka bych to ještě rád našel jaksi v reálu. Totiž, k čemu nám to bude, když máme jenom plány? Že bychom si ho vystřihli z těch plánů a potom s tím tady běhali po bunkru? To asi nebude ono. Ist das die neue Lieferung? Jawohl. Gut, dann bring das zu Job. Josef ist diese Woche nicht da. Hast du die Extras dabei, die ich haben wollte? Jaký problém? Můžu pomoct? Was für Extras? Du weißt schon, die Extras eben. Ach, hab ich vergessen. Vergessen? Ich hab dir 50 Mark dafür gegeben. Ja, vergessen. Die 50 Mark sind ausgegeben. Ich brauch nochmal 50. Was? Du Haluka hast mein Geld ausgegeben. Ja, es ist es weg. Ich bring dein Zeug nächstes Mal. Ja, ich hab keine 50 mehr. Wann auch immer, ich hab keine Eile. Mach dich vom Acker, du Ganove. Das hier nebude hovor o tom, co měli včera k obědu, ale já jim moc nerozumím, no. Wow, tady to je, dokonce několikrát můžeme si vybrat. Tady dáme tu nálož a ještě to někam pokračuje. Aha, tady je to zamčení. No, jak to vezmeme, tak nám utajení určitě praskne, ale s tím musíme počítat. Wow, podívejte na to, to je macek. Pobereme náboje. Pobereme všechno.
Maximum náboje do kulometu je nehorázných 500, což je šílený. No, a je to tam na hadry. A máme problém, ale s tím se nedá nic dělat. Musíme ven. Teda nějak se rozmnožili, co? Teda dostat se ven nebude jen tak. Celá základna je na nohou. Krucíš. Můžem nabít a jde se dál. Vypínat alarm. Sice můžem, ale nemá to cenu. Sám se zase zapne. Ale doplníme zásoby. Hromada nábojů, granáty do kulometu, další granáty, wow. Jede mi proběh teďka. Dokonce dva. Ten zatracený kulomečík. Já to srovnám. Tak s tímhle bychom to tady mohli udržet celý den. Ale nemáme na to čas. Tady už nic asi nebude. Tady taky ne. Běžíme dál. Jedině nahoru. Zpátky nahoru. Dobře, že jsem si tady nechal tu lékárničku, teď se hodí. Jdeme dál. Jo, cesta už tam je otevřená. Ale
aspoň víme, kudy utíkat. Ajajaj, to není dobré. A víš, tu pořád chází nový a nový. Potřebuji rychle nabít snajperku. Škoda, že to jde tak pomalu. No tak. Já se tam ještě zaseknu o ten kolík. Tady je plot, musíme to celý obejít. Krupci. Oni jsou tamhle dole. A tyhle už mají STGčka taky. Musíme jít dál, nemůžeme tady zůstávat. Ten je daleko. Hele, je tu nějaký další bunkr. Za kulometem naštěstí nikdo. Co tu máte, hoši? Lékárnu? Tu vezmu, až půjdu pryč. Jo, tak tohle pomohlo. Už tu není nikdo vidět. Jo, tady jo. Tudy se dostaneme ven. Je to už jenom kousek. Musíme to dát. To ještě je. Teda lidi, to byl šílený útěk. Ale taky naprosto dokonalá zkouška STGčka, musím říct, že je naprosto výtečný. Kam se hrabe bar? Komunikační temno. Německo, 18. leden 45. Toto bude velice delikátní fáze operace Schmerzen, poručíku. Vstupujete do města, které je poslední zastávkou vlaku před pevností Schmerzen. Většina komunikace v oblasti je propojená velicí radiovou stanicí, kterou používá gestapo a vysoce postavení důstojníci SS. Tato komunikační spojení musí být přerušena dřív, než se vydáme do Schmerzenu. Ve městě je velká posádka zkušených zimních vojáků a také bezpečnostní pozice vybavené poplašnými systémy. Jo, jsou zkušení. Umějí skvěle stavět sněhuláky. A pokud je strážním spuštěn poplach, povolají ostatní vojáky, aby vše prozkoumali. No, to už známe.
Obejděte zabezpečení a umístěte nálože v komunikačním centru. Jakmile bude stanice zničená, Šmercen bude odříznut od vnějšího světa a vy se dostanete na místo setkání ve vlakové stanici. Měl byste být schopen dostat se ven skrze místní obydlí velitele SS na vnějším okraji města. Našlapujte lehce a buďte ostržitý, Pauli. Nemůžeme si teď dovolit žádné chyby, takže to bude podobně tajná operace jako tehda na tom francouzském velitelství, na tom statku. Jdeme na to. Jo. No, ale jsem rád, že si můžeme konečně vydechnout, to pronásledování bylo šílený. A nově máme v inventáři ty rádiové bomby, takže já nejprve potřebuju nabít všechny zbraně, protože jsem používal všechno možný. Tak, abychom vůbec dokázali nějak přežít. No a budeme se podívat s pistolí s tlumičem, jak to tady vypadá. Tamhle je voják. Dobrý. Sice na dvě rány, ale spíš mě zaráží, že jsem ho vůbec trefil. No jenomže, jasně no. Ne, to ne. Ne, to snad. Jdu to hnedka vypnout. Okamžitě. Chcete to hezký výbušný? No tak jo. Jak si přijete? Krucinál. To měla být tajná operace. Čekáme, až se to trošku uklidní. Až ty naspalovací vojáci dojdou a potom půjdeme dál. No. Co tu máme? Zamčeno, přitom tady vede schodiště. No ale je to asi ideální místo na krytí, škoda, že jsem si ho nevšiml dřív. No jo, oni už nosí taky STGčka, ale na jednu stranu je dobrý, že díky tomu budeme mít dostatek nábojů. Čuky čuk, dopak je doma. Hele, náboj do pistole a léčení, pěkný. A skříň. Naštěstí prázdná. Tam nechodí voják. Samozřejmě jsem ho netrefil, no. Ale možná by stalo za to jít nejprve tudy. Samčino. Hele. Máš to tady pěkně vybavený. Hezký domeček, dokonce velký, je tu hromada granátů, teda dvě bedny, je to možný, to ani nevyužiju takhle. Jedna bedna vám přidá pět a maximum je šest, no tak. Krp, tady musí být teploučko. Můžeme si zahrát. To je taková ta neuvěřitelně známá parádní úvodní skladba Medal of Honor. Myslím, že hudební vložka by mohla být ukončená a půjdeme dál. Ale i tak myslím, že to je zajímavý, jo? Takovej easter egg. Ale docela vtipnej, docela dobrý, docela stylovej. Další nábe do pistole. No jo, tady se asi opravdu počítá s tím, že hráč bude používat hlavně tuhletu pištol. Na likvidaci... Na opatrnou likvidaci šmejdu, jako byl tenhle. Ajajaj, věže. Já nesnáším věže, a hlavně snajpery. Hlavně kulomečíky, no ty je úplně nejvíc. Ne,
To je průšvih. To je přímo katastrofa. Ten mě teda brutálně spražil. Jenomže já ho nevidím. Tamhle. Jo, už si skácel, jenomže... Heh, to musím nějak vypnout. Šmejdi. Tak jo. Honem rychle zpátky. Tady. Fajn. To je alespoň klika v tom, že nemusíme najít ten alarm, který byl zapnutý, že prostě stačí použít jakýkoliv nalezený. To je dobře. Teďka ještě zrušit ty naspavlovaný a bude zase klid. No, ale tady je brána, takže my se na ten pozemek nedostaneme. A vy jste tam ještě nějaký snajper. Velká lékárnička, wow, beru. Kudy to nejde? Cože? Tak doufám, že tohle už byl opravdu poslední. Jestli mu světlomet a jde se dál. Další na řadě by mohl být třeba tenhle ten barák. Ale je zamčený, no tak tenhle ne, no. Najdeme si nějaký jiný. Tady je nějaká nenápadná ulička, kam pak asi vede? Nahoře. Čekám, až půjde zpátky a dostaneme ho. Jo, to bylo přímo do zadku. To asi bolelo. Dobře. Dobře. Dobře, dobře, dobře. Takže tady vlastně nic není, ale bylo možné touhle uličkou obejít tu hlavní silnici. A dostat se trošku dál. Tamhle je to nějaký hodně otevřený. Tam bychom byli strašně na ráně. Nejprve to propátráme tady. Zjistíme, co tu je, případně prolezeme nějaký ty baráky. No a pak se uvidí. Ještě, že nezapnu alarm. Náboje do pistole, beru. Co tu máme dál, kam to vede? Teda, tady je to velký postel a pořádná skříň. Uj, nesnáším skříně. Jej, za to vany, ty miluju. Haha. Má tu granáty opět, tak doplníme a 50kovou lékárnu, kterou ale nepotřebuji, jinak nic. Takže se vrátíme až zpátky, ven, na ulici. Tohle byl teda opravdu velký barák. Tak a co tady? Jo, hele, to je vinej sklípek, že bychom si sebou zabalili do baglu nějaký ten soudek. Teda, ovšem tohle vidím ještě daleko radši. Hromada beden, nábojů do kulometu a ještě další granáty. Teda, teďka jsme fakt brutálně vybaveni. Mohli bychom to STGčko používat. Jakmile praskne odhalení... Tak do toho půjdu. Tamhle nahoře. Je po něm. A jo. A je to tady. Možná spíš granát. Jo. Moment, tady ještě něco je. Aha, to jsou jenom schody zpátky dolů. Tak to ne, to si nepomůžem.
Tady je to zamčený, tak to nic. Takže nám chybí už jenom tohleta cesta. Kam pak to asi vede? Tady je nějaký barák. Zamčeno. Tam to kryje kulomet. To není dobré. Nevím, jestli granáty pomůžou. Možná, že žádnej tam nedokáže dopadnout tak daleko. Zkusíme snajpera. Nebo to nějak obejít, možná by to šlo. Možná by to šlo obejít někudy tudy, ne, to asi ne. Ale odsaď ho půjde sejmout. Na tuhle dálku nás nevidí, fajn. Dobrý. Prší granáty. Někdy to hlad nevyjde, no. Taky vám tam jeden pošlu, chcete? Nebo možná dva. Myslím, že to mělo velký ohlas. Já vím, kam chceš jít, ani náhodou, nemyslím si, že tě tam pustím. O, léčení a víno. Hromada nějakých věcí, hele, dokonce náboje do Tomíku, ale já už mám maximum. Jo, tak, ono se dá dojít až sem. No jasně, my jsme odsaď mohli pokračovat tudy. To mě nenapadlo, tím bychom měli šanci, jak krásně obejít ten kulomet. No ale i tak myslím, že jsme tu dokázali tu situaci celkem dobře zvládnout. Takže nemusíme litovat. To znělo, jako by to bylo ze zdola. Ale asi jenom klame akustika. Tohle už fakt není na tuhle tu pistol. On je sice super, ale na větší dálku se naprosto nehodí. Oni prostě milují granáty. Já teda taky jo. Taky jim tam klidně nějaké šoupnu. Jeden, dva. Klidně i víc, když budou chtít ještě. No a pak to takhle dopadá. Jo, hrát si s granátama, to se musí umět. Já to neumím a oni kolikrát taky ne. Cože? Zatracený důstojník. Teda to je nedůstojný se schovávat do skříně, ne jako důstojník. Jako normální voják to by ještě pochopil, že má strach, ale důstojník. Aha. Tady tudy budeme opět utíkat, ale nejprve musíme dokončit náš úkol. A to je podmiňovat tu rádiovku. Takže půjdeme zpátek a zjistíme, kudy se do toho zatraceného oploceného areálu vlastně dostat. Tady jsou nějaký další baráky, hele, léčení. Jinak nic. Tentokrát teda vnitřek baráku byl velmi slabý. Branka zamčená. Zamčeno. Všechno je zamčeno. Ale tohle vypadá nadějně, no vidá. A teďka můžeme být rádi, že jsme tehdy stáli tamhle nahoře na tom balkonu a že jsme to tady vyčistili. Teďka už tu skoro nikdo nezbyl. Brána nepůjde otevřít, to ani nemá cenu zkoušet. Můžeme se podívat dozadu.
Jo, tady dáme ty nálože. Jedna. Druhá, ale má jich být 6, to znamená, že ještě půjdou nějaký dovnitř. Lítneme tam. Jo, dvě léčení. Další léčení. Teda. Tady je to dobré. Taky dvoje léčení a tady ještě 50-kový. A granáty, tady to je ještě daleko lepší. Nemůže sebrat. Jo, už jo. Už to jde. Dobrá, takže podmiňovat a vypadnout. No snad to stihnem. Umím, nějak málo času. Wow. A další nekonečný příval vojáků. Potřebuji rychle nabít. No, to okno není tak daleko, to nějak zmáknem. Tohle je jenom jeden. Fajn. Teda zrovna se tu spavnujou. To si to nemůžou nechat, až se nebudu dívat. Honem ven. Express do Schmerzenu. Siegfriedova linie Německo 18. leden 45. Excelentní práce, Pauli. Odříznutím hlavního komunikačního centra ve městě je znemožněno včasné povolání posil k obraně pevnosti Schmerzen. Jste ve veřejném parku, kde by měl být odpor pouze sporadický. Jo, maximálně nějaký ten keř nebo strom. Máte šanci projít skrz bez větších potíží. Nicméně, vlaková stanice je mnohem tvrdší oříšek. Je bráněna střeleckými věžemi, které ční nad skladovými dvory i samotnými tratěmi. Tato stanice je místem setkání, ale je tu několik detailů, na které je třeba se zaměřit nejdříve. Než se k vám připojí skupina, musíte přerušit dodávku proudu do plotu, aby se skrz něj mohli dostat. Na chvíli bude bez proudu hlavní budova a to přiláká několik jejich vojáků. Dostaňte se do staniční budovy, najděte vysílačku a použijte ji k odeslání falešného rozkazu. Takže blížící se vlak zastaví ve stanici. Až vlak dorazí, bude lehké zlikvidovat strojníka a poslat jednoho z rangerů, aby řídil vlak. Už jste skoro u cíle, poručíku, hodně štěstí. No já bych řekl, že jsme ještě dost daleko. Jdeme na to, nejprve ten parčík. Pořád je slyšet alarm z toho města. Tady je léčení, ale to teďka nepotřebujeme, hlavně potřebujeme vypadnout. Jo, tady je ten park. Teda, vypadá to tu jako v lese. A lavička. A padli strom, tak buď dřevorubci, nebo tady hodně fouká vítr. No ale posedávat tady na lavičce, než bude léto, to se mě nechce. Asi by nás tady objevili, takže bude muset jít na opačnou stranu. A to velice opatrně. Je to tu samej strom. Křižovatka. A fakt velká. Hned 5 cest. Jedeš? Kruci.
Brána zpátky do města. No, to si nepomůžem. Bez tak je pochopitelně zamčená. Zkusíme se vydat tady tudy a uvidíme. Ale ne. To je úžasný, opravdu jo. Miluju krvežnívřivé pejsky. Takhle vypadá to, že most jsme dokázali obsadit. Mohli bychom jít přes něj, jenomže tam budeme strašně na ráně. Ze všech možných stran. Já tam šupu granát, jestli tam jsou nějaký nepřátelé, mohlo by je to vylákat. Ale zdá se, že ne. No, možná, že tím hůř. Já jsem přesvědčený, že tam určitě někdo bude. Mohli bychom se jít klouzat na led, no. Ale tady nahoru se nevytrápe. Takže myslím, že nejlepší bude pokračovat po té hlavní cestě tady. A pokusit se dostat na opačnou stranu parku. Krátka tak, abychom měli zeď alespoň z jedné strany a byli nějak jako krytý. Jo, tamhle další most. Dobře. Výborná trefa puškou. To se jen tak nevidí. Tamhle je lampa, ale ve světle tam není nikoho vidět. Prosi! Díky! Donáška až do domu. No, ale možná jich tam bude víc. Sakra! Jak to, že jedna rána nestačila? Vždyť ho to trefilo. Jo, tamhle brána vedoucí ven z parku. Tady máme ten most, ten prostřední. Ještě bych se rád podíval k tomu krajnímu, jak je tam ten padlej strom. A kdyby tu náhodou něco zajímavého bylo. Ale zdá se, že není ani náhodou. No, nemáme zrovna moc HPček, ale budeme si s tím muset vystačit. Takže pojďme opustit tenhle park a vydat se někam dál. Nabijeme bouchačky, ať jsme připraveni. Další část města. Dobrý pokus, ale nevyšlo to, ale granáty, náboje do pušky a hlavně 50ková lékárnička, to je skvělý. No, ty náboje nepotřebujem, nevadí. Wow. No, našli jsme koleje. Takže když půjdeme podél nich, tak bychom měli narazit na nádraží. To je taková moje teorie. Tak budeme doufat, že se opravdu potvrdí. Sakra! Ty pejsánci jsou nějaký tuhý. Tady ani není kam uhnout, nebo kde se krejt. Uf.
Hele, tamhle nahoře. Er ist fast im Reichweite. Jo, jsou dole. Tamhle ještě jeden. Teda. Kolik těch psů tady mají? Možná bychom tam mohli nahoru šopnout granát, kdyby tam byl někdo další. Aha. Výborně, fakt super. No, ale jsme na nádraží. A je tam věž. Kroci, tak z toho vůbec nemám radost, protože není jenom jedna. Těch věží je tu víc. Nejspíš mnohem víc. No, tak to je teda malér. Tak buď kličkovat, anebo... Ale tím budeme strašlivě riskovat. Ale... Když to vyjde, budeme mít čisto za zády a to je hlavní. Oh-oh. Už mě vidí. Já vidím světlomet, ale to chlapa ne. No tak? To je nějaký špatný úhel. Ne, to nebyl on. Konečně. Dobrý, dvě věže bychom měli z krku, ale... Blikalo tady další světlo. Ono jich tu bude ještě víc. Tamhle další. Oh-oh. Dobře, tak mě načapal. Ale tohle není zrovna dobrá situace. Já potřebuji... Fajn. Jsi to rozmyslel. Dostaneme se trošku blíž. To by snad mohlo trochu pomoct. Potřebuji na něj vidět. Ale já nevidím. Kde seš? Musíme granát. Fakt super. Ne, já prostě nemůžu najít úhel, ze kterého bych viděl na toho chlapa. A když mu vlezu před světlo, tak mě rozseká. I když... On tam není. To světlo se nehýbá. To se mi snad jenom zdá. Jdeme dál. Tak tohle jsem naštěstí viděl dobře. Světlo. Další je někde vzadu za tím plotem. Napadá mě, že bychom to možná mohli obejít a dostat se k němu odsaď. Tady je ta budova, ale je zavřeno. Jo, myslím, že to byl on. Tak. No, doufám, že to byla opravdu poslední věž. Teďka musíme odříznout zdroj proudu do plotu. A to zřejmě vláká lidi ven, abychom tam uvnitř využili vysílačku a poslali tu falešnou zprávu. Ale tamhle ještě jedna věž. Jo. Otracený věže. Tohle byla naštěstí opravdu poslední. Tak, ale teďka se trefím. Ne. To jsou nějaký zákony schválnosti nebo co? Jak je to možný? Ale jeden granát jsem přece jenom spadl.
Wow, k tomu říká výběr. Náboj do tomíku, do kulometu, do pučky, do pistole, granáty, všecko možný tady je. Tak si vezmem. Fajn. Výborně. Máme hromadu nábojů. Dokonce maximum do kulometu 500. A tohle máme odpálit. Dobrá. A je to. Jestliže to opravdu vyláká ty lidi ven, tak bychom tam měli stát a koukám, že dveře jsou otevřený. Ale nikdo ven nejde. Tak honem, než si to rozmyslej a vyběhnou. Rychle to obejdeme, abychom na ně byli připraveni. Nikde nikdo. To je divný. No tak. Tak pojďte, slyším vás tam štěkat. No vidě. Další. Hej. Brzdi, navíc mu to taky spadlo vedle. No, nejsem jediný, kdo tady má smůlu. Tamhle nahoře v tom okně by klidně mohli být. Dobře. Další zásoba věcí. Granáty rozhodně beru. Náboj do kulometu teďka už nepotřebuju. Do pušky taky ne, tak jenom do pistole. Taková malinká kancelář. Hele, schodiště. To bude určitě důležitý, ale nejprve to tady chci vyčistit v přízemí. A tady už je jenom malej sklad. Dobrá, tak to máme všechno. A můžeme se pohnout nahoru do patra. No tak. Jo, tohle bylo to okno, ale přesto tady jeden zůstal. Ten měl teda docela kliku. Jo, a je to, jdeme na to. Dies ist der Schmerzenzug. Wir können Oberst Sanders zum Stützpunkt mitnehmen. Wir kommen gleich an, also bereiten Sie alles vor. No, vypadá to, že mise skončila, ale ještě ne. Nakonec ještě jsme pořád nedorazili do toho šmercnu. To nás totiž čeká, takže tohle je opět jenom takové jakoby předěl v rámci mise. A teďka nás čeká to hlavní. Pojďme na to. Útok na pevnost Šmercn, Siegfriedova linie. Německo, 18. leden 45. Poručíku Pauli, rangeri, kteří jsou ve vaší jednotce, jsou to nejlepší, co můžou spojenci nabídnout, a doposud byl jejich talent a trénink nevyužit při akcích na frontových liniích. Rangeri vznikli jako odpověď americké armády na britská komandos a s radostí mohu říci, že se vracíme v této misi k jejich samotným kořenům.
Až se dveře otevřou, běžte rychle na nástupiště a zabijte ostřelovače ve věži dřív, než stihnou zareagovat. Vydejte se dovnitř a odemkněte hlavní dveře vězeňského bloku a osvoboďte vězně. Zatímco poběží k vlaku, najděte různá slabá místa struktur, identifikované podle diagramů a fotografií, které předtím získal Peterson. Podle svého kompasu tato místa najdete. V nejnižších patrech pevnosti může být stále plyn, takže než si tam vydáte, opatřete si plynovou masku. Umístěte nálože a vraťte se k vlaku dřív, než se to na vás celé sesype. Až vše dokončíte, plukovník Miller a jeho odporné plány budou navždy pohřbeny. Hodně štěstí vám i vašemu týmu, Pavli. Ať se stane cokoliv, považuji za svou osobní čest a výsadu, že jsem s vámi mohl sloužit. Škoda, že nemůžu říct to samý, protože nás posílá na naprosto sebevražedný mise. Snajpři tamhle vpravo na věžích, no jasně, regulátor paliva a tam nalevo produkce Iperitu, uf, jdeme na to, tohle bude asi hodně ostré. Šmercen je před námi. Už tam skoro jsme, připravte se. Jasně. Máme bránit naše lidi před snajpery? Puk! Tudy! Macha! Tamhle jsou! To je dobrý. Pozor! Už nikdo nevidím. Pozor! Tady jsou! Palte! Tudy! No, chlapi. Teď se přemístíme k vězení. Běžte před námi a vysvoboďte vězně. Dobrý nápad. No, doufáme, že už je klid a můžeme si něco povědět. Právě tady na tom místě jsme si právě teďka vyhráli poslední medaily za ty úkoly ve hře. A souvisí to s těma snajprama. Totiž vaším jakoby úkolem, tím hlavním, který musíte splnit, je zařídit, aby ty snajpři nedostali 9 členů vašeho týmu, 9 těch vojáků. Ale pokud se vám podaří zařídit, aby snajpři dostali maximálně 4, tak vyhrajete medaily. A myslím, že to se nám povedlo, takže to je skvělý. A teďka teda potřebujeme jít dovnitř. Fajn. Tak jo. Otevři celý v bloku a osvoboď zajatce. Ještě zkontroluji výbavu. Máme koltík, máme samozřejmě Springfieldku, Tomík, jasně, máme STGčko, to je výborný. 4 frag granáty a dostali jsme taky bročku, ta bude parádní. Ale až někde v těsných prostorách uvnitř. Ale bedna granátu, hromada beden do kulometu, vezmu vše. Dost dobrý. A ještě jeden další. Léčení.
Paráda, co víc bych si mohl přát. No, možná ještě to, aby tu bylo fakt málo nepřátel, ale něco mi říká, že nebude. Konec konců, závěr se pomalu blíží. Ale máme to vzít kolo, totiž otočit kolo pro otevření dveří, tak jo. Nemusím za sebou zavírat, že ne? Vyčistíme chodbu. Pokud tam někdo je, udělá boom. Tady jsou nějaký dveře, ale ty neotevřu. Pojďme najít ty vězně. Ajajaj. A ještě jeden. A ještě jeden. Dobrá, tak ještě pár dalších. No, tak jsme si podali s granátama. To vypadá jako celý, ale jak je otevřít? Cesta ven. No. Kdybychom zastavili tady, tak nás rozseká na hadry. Wow. Taková hromada STGček. A další zásoby granátů, no to je výborný. A páka. OK, kámo, my zajistíme tuhle oblast a postaráme se o zajatce. Poslal jsem ještě pár lidí, aby vám pomohli. Začněte pokládat nálože. Vraťte se, až bude hotovo. Jdeme vysvobodit vězně. Chlapi, hněte sebou. Jedu. Ale já už osvobodil, ne? Otevřel jsem celý. Podívejte, jak běžej. Kluci ušatí, no. A žádný z nich nám nepoděkuje. I když tamhle ten jeden tam zůstává stát, mě už jde taky. Už jsem myslel, že se mu tady tak zalíbilo, že zůstává. OK, pane, je třeba odbouchnout dveře. Teď je to na vás. Ty máš M-granátku a ty máš koltík? A to mi máte jako pomoc, jo? No tak dobrá, no. Výbušniny nastražili, tak... to bude čest to zmáčknout. Kulomet. No, ten s Coltem pochopitelně neměl šanci. Ale i tak, škoda ho. Tudy! No jasně, že tudy. Snad vidím, ne? Ale je tam nějak rušno. Hábečka se tenčej, nechci šít první. Tak ten už daleko nedojde. Uf. Budeme tam muset jít. No, to byla teda výpomoc. Na jednu bitku. I když docela velkou. Kruci. Tak pojďte. A pro jistotu dva. Ať je to jasný. Fajn. Hele, další bender granátů doplníme. No,
Až na to, že bych uvítal spíš nějakou lékárničku. Klidně malou. Kulomet bychom mohli použít, ale jaksi není proti komu. Zkusíme tu vročku. Aha, tak tady radši ne. Explozivní sud, náhodou minu a špatně to skončí. Tady jich je víc. O, tam jich je plno. A oni se mezi nima dokonce uhnízdili. Tak, využijem toho. Radši zlikviduju i tenhle ten vedle. Cože, oni přežili? Tak tenhle už ne. Je tu výtah. Ale my musíme nejprve umístit nálože a hlavně otevřít palivo, aby tam tudy teklo. Jej. Podlaha je nějaká děravá, to se mi nelíbí. Jak se tam krejou, to bez náma. No tak vylez. To tě mám prosit. No vidíš, že to jde. Se podíváme, co tam měli. Granáty se tu nějak vyplatěj. A hele. Vita. Ale trošku divný, že tam dáváme tyhle běžný nálože, když to potom odpalíme všechno najednou. To bychom spíš měli mít takový ty rádiový. Tady půjde další. Teda tam jich je. Chytejte, kluci, no. To se vám bude líbit. Jo, zdá se, že si to užili. Až do konce. Hele. Další granáty, výborně, zrovna mi došly zásoby. Ale jinak tady nic nemají. Takže co nám tady ještě chybí? Jo, tady pod schodištěm je vlastně ještě jedna chodba. Tam se mi to nějak nezdá. Jo, to je křižovatka. Tady jsou dveře. Všem zamčený. Tak, ještě to palivo. Taky se rádi pouzou granátama, jako já. Ale zdá se, že místnost je vyčištěná. Tak, jak to s tím palivem provedeme? Tamhle nějaký ventil, to prostě stačí otočit. Dobrý. Co dál? Dostan se hlouběji do komplexu.
tohle na bročku pořád není vhodná jaksi oblast. Takže zpátky k tomu výtahu. Eindringling! Fajn. Tak jedeme do hlubin. Moment. Já myslel, že pojedeme jako dolů. Tak, ruci. To je docela daleko. No, na bračku rozhodně zkusím granát. Fajn. Ale to bylo mu poslední, chtělo by to najít nějaký další. To pak máme tady. Jo. Teďka se bročka hodí. Jsou tu dva granátky. A les. Mohli bychom pálit. Tamhle v dálce to skoro vypadá jako moře. To je nějaký divný. No. Vracíme se dolů. Tady byly opravdu jenom ty granáty. Možná, že naproti to bude hodně podobný. Jeden bychom tam mohli šoupnout. Jo, jsou tam. Teď už tam nebudou. Sakra, to snad... Jak je to možný? Ten granát dopad někam sem. Jak to, že to přežili? Nechápu. Ale tady jsou tři další granátky. Výborně. Tak, co máme udělat? Získat plynovou masku, jasně. A dostat se konečně na nižší podlaží. Takhle se rozbijí bedny. Wow. Vlak. No. Ale my potřebujeme jít sem dolů. Zrovna se mi nechce. Tady je to na bročku už zase moc velký. Užijte si to. Krucíš. Není jich tu nějak moc? Já chápu, že si chtějí svoji pevnůstku ubránit, jo? Ale taky by mě to mohli trošku usnadnit. Thank you.
další hromada beden. Oni si v tom prostě libujou nebo co? No. A je po bedna. Konečně. Ale zdá se mi, že tohle je ta správná cesta, takže bych se nejprve chtěl vrátit na tu křižovatku. Že bychom zkrátka omrkli ještě tuhle tu odbočku. Třeba někam vede a třeba to tam bude zajímavé. Jo, 50ková lékárna. No, tolik sice nepotřebuju, ale nevadí, vezmeme ji. Tak, a teďka už konečně potřebujeme najít tu masku. Ale granáty došly. Taková smůla, zrovna teď. Krásně by se sesypal z těch schodů. Ale nevadí, vyřešíme to takhle. Vidím, co to je výtah, to před námi. Dá se, že ano. Konečně. Jo. Ale jasně, my nemáme tu masku, no. Nejprve si ji musíme někde obstarat. Cože? To tady opravdu musí být dva. Ale sklad plynových masek. A někdo sem omylem dal i lékárničku. Za trest si obojí vezmem. No. A teď zpátky. Neschovávej se za tou papírovou bednou. Jo, jdeme dolů. Teď snad už můžem. Je, kdo to tu funí? Aha, to jsem já. No jo, dechat v plynový masce to není taková sranda. A ten výhled taky není moc slavný. Tak dost, neměl bych to tolik prožívat. Hej, tady je to slepé. Takže bude muset jít tudy. A co vlastně děláme? Jo, hlavní přívody plynu, dva a umístit nálože a honem pryč, jasně. Konečně.
Ale nepřijde jim divný, že my máme plynovou masku, zatímco oni ne? Možná věřit tomu, že to používáme běžně? Jako kosmetický doplněk. Nebo že máme tak hnusný ksicht, tak aby se na nás nemuseli dívat. Poslední 4 náboje dobročky. Tak pojďme si je užít. A brokovnice končí. Definitivně. Uf. Nestřílejte. Nestřílejte do plynu. To nám nemusí vadit. Kde pak ho máte uskladněný? Že bych se na něj podíval? Tak nakonec to trefili oni sami. No. A je hotovo. To je panečku mňamka. Tak, otočíme to. Otočíme i tohle. Nastražíme nálož a honem pryč. Půl minuty. Doufám, že to k výtahu trefím, protože to není zrovna moc času. Jo, jsme tu. No jo, ale... Ono to bouchne. Už to bouchá. Tudy ne. To jsme tam nemohli nastavit třeba tu hodiny. No tak uhněte, chlapi. Mám naspěch, nevidíte? Tady to poznávám. Pomohem. Zase rychle zpátky. Kruci, tam jich musí být. A já ani nevidím. Jo, tohle jsem viděl. To jsou naši. Koukněte se na to.
Koukám a čumím, že už je konec. No lidi, tak tím nám první PC Medal of Honor končí. No, byla to docela slušná jízda, hlavně tedy ta leta závěrečná mise, vydalo to asi na 2 hodiny, to je fakt jako hodně, jo. Ty ostatní to bylo tak hodina až hodina a půl a najednou 2 hodiny. No, byl to mazec, ale jsem rád, že jsme to dokázali, že to vyšlo a taky doufám, že jste si to v rámci možností, jakožto diváci, užili taky, jo. Samozřejmě chápu, že u her tohle typu se to zdaleka nemůže vyrovnat tomu zážitku, když to přímo hrajete. Ale tak myslím si, že není od věci tu a tam trošku oživit tu moji kanálovou tvorbu nějakou tou střílečkou. A tahle ta střílečka je opravdu legendární, navíc s českým dubbingem to tak trošku dostává nový rozměr. Ačkoliv je pravda, že zase až tolik jaksi textů, jo, dubovaného slova tam není. Hlavně teda co se týče těch briefingů, ale jinak přímo ve hře, tam to je celkem bída, jo, pár vět, tam tu a tam nějaký voják pronese a hotovo. Takže, ještě bychom si měli něco málo říct k medailím. Totiž my jsme si popsali, za co je možný získat těch 6 medailí za jednotlivý úkoly v těch misích. Ale kromě toho ve hře je možný získat ještě 3 další medaile a to se odvíjí od toho, za jakou obtížnost hráč tu hru dokončí. Já jsem hrál na lehkou, bez zaměřovače, no, tudíž bychom měli dostat jakoby nejmenší, jo, nejméně hodnotnou medaili z těch 3 za obtížnosti. Ale někdy v minulosti jsem tuhle hru dohrál i na ostatní obtížnosti a dokonce snad někde budu mít uložený ty obrázky medailí. Takže to vidím tak, že třeba potom na tu miniaturku videa dám i ty ostatní, jo, abyste se mohli alespoň takhle na ně podívat, i když vím, že to nebude žádná sláva, ale alespoň něco. Necháme titulky dojet až do zdárného konce. A potom si ještě ukážeme krabičku s medailema. Takže teďka se na nějakou tu dobu odmlčím, nebudu narušovat tady tu epickou muziku a za chvíli se zase uslyšíme. Thank you.
Tak, a jsme zpátky v hlavním menu a právě tady máme krabičku, kam se zanášejí všechny medaile hry. Takže máme tady všech 6 medailí, které jsme získali za mise, bohužel. Popisky těch medailí nemají žádnou češtinu, což je škoda. Ale jenom pro zajímavost, ty medaily jsou založeny skutečně na reálných medailích. Takže pokud znáte jejich název, tak je dokonce možné si o nich něco přečíst, jaký lidi je dostávali a za co a tak. No a kromě těch 6, tady máme ještě tu medaili za obtížnost, bronzovou hvězdu. Kdybychom hráli na střední obtížnost, ale to už bych teda musel zapnout zaměřovač, protože to už je dost drsné, tak bychom tady vyhráli ještě stříbrnou hvězdu. A kdybychom hráli na nejtěžší obtížnost, která je ovšem fakt peklo. Některý mise, jako třeba to městečko sniperů, to se snad nedá zmáknout bez skutečně častého používání ukládání pozice, jo. A bez toho, abyste se naučili přesnou polohu těch sniperů, kde který stojí, protože některé ty úseky ve hře jsou na těžkou obtížnost opravdu brutální. Nebo třeba ten běh na konci, jo, z toho šmercnu, to je taky šílený. Ale jako když jste připravený na to často používat safe load, tak se to jako dá zmáknout. A za to se potom tady uprostřed zobrazí poslední taková jakoby vizuálně asi nejhezčí medaile. No, tak to bychom měli k medailím všechno a rozloučíme se pohledem na mapku všech misí, jak jsme prostě procházeli touhletou hrou. Nejprve tady do Afriky, Arzev, potom skok do zimy, do Trondheimu, no tam byla strašná kosa. Ale velice zajímavý, jo, infiltrace ponorkových základny, to ve hrách nebývá obvyklý. Potom jsme tu měli vylodění na Omaze, wow. Hned potom nepřátelské linie, sabotáže, Manon a tak v Normandii. Jo, potom Bretaň, snajpři, tank a nakonec Siegfriedova linie. Jo, tam to bylo fakt velké. No a tím tenhle ten Medal of Honor definitivně končí. Existují pro něj ještě 2 datadisky, každý má po 3 misích, to znamená docela slušný nášup dalších levelů a prostě další akce. Pro něj už aktuálně není žádný český dubbing, ale i tak si myslím, že možná, pokud bude zájem, tak bych se na něj mohl podívat alespoň s českýma titulkama a mohli bychom si ukázat, jaký mise a jaký situace nás potkají právě v těch datadiscích. Ale to až zase někdy příště. Takže zatím čau lidi, mějte se.